Dobře, Millere, neubližte starostovi. Splníme vám, co budete chtít. Nesnažte se mě oblafnout. Jsem schopnej všeho. Za druhý, chci čerstvý kafe. A za třetí přepočítat hlasy. A bez ohledu na výsledek chci zpátky svou funkci. Platí. A taky chci větší kancelář. A chci nový auto. A to všechno musí zaplatit město. Jakou značku auta, Millere? Něco rychlýho s koženými sedadly. Sklápěcím má být co nejvíc žralo. Tak co třeba SUX 6000? Jo! To by šlo, beru. A co automatická převodovka? Má taky automatiku. Zařídíme, Millere. Pusťte starostu a přidáme vám plavbu. Poručíku, nešpásujte se mnou! Kdo se mnou špásuje, toho zabiju! Chcete to vidět? Excelence, vstávej. Vstáň, voliči tě chtějí vidět. Nikdo mě nikdy nebral vážně. Tak teďka vážně. Řekněte starostovi s Bohem!